Všechny vás zdraví Hailey u Pepikovho videa. Čo je? Aha, počkaj, tak ešte raz. Všechny vás zdraví Hailey u Marleyho videa. Je opravdu Pepik známější jak já. No a my sme si dnes pre vás pripravili niečo fakt špeciálne. My totiž spolu budeme chodit. Počkať, čože? Nie, to nie je pravda. Ne. My sme si pre vás totiž pripravili otázky, na ktoré sa žiaden normálny človek nepýta. Tak a myslím, že môžeme ísť na to. Zjedol si niekedy muchu? No asi jo, ale jenom když jsem jel na kole. To jsem si jel vždycky tak v klidku z kopca a najednou ale jinak muchy nejím. Jsem snad Bear Grylls? Je Pepik slávnejší ako ty? Bez tak jo, všichni o něm mluvijou. Já na to nemám, já jdu skočit. No dobře, nemám na to skočit. Dokážeš tancovať na jednej nohe? A to jsi udělala jak? Kedy? Samovraždu? Jenom v GTAčku a pár dalších hrách. Akorát u člověče nezlob se jsem to nikdy neudělal. Ale měl jsem chuť, když jsem prohrával. Bojíš sa, keď otváraš roztrasené pitie? Jak sviňa. Vyskočil si niekedy z okna? Jo, já skáču z okna každý den. Nasadím si aktovku, skočím si z okna a jdu normálně na autobus. Akým spôsobom zatváraš dvere? První způsob je normální klasický zavření dveří u nás. Druhý způsob používám, když jsem na počítaču a nechcou se mi zavírat dveře. A to jdu na kolečko a židli až ke dveřím a zavřu je. Sakra. A třetí způsob je klasicky nohou. Neříkejte, že to neděláte. Kopíruješ? A teď zkusím roztomilý oči já. No dobře, dveře to umějou líp, ale kdyby to někdo náhodou nepochopil, tak vždycky, když mi někdo řekne, že kopíruju, nebo se mě zeptá, jestli kopíruju, tak dám těmto dveřím jednu ránu, aby bylo lidem dveří líto a nepsali mi nic o kopírování. Obama alebo Pepik? Jeden je zelený a druhý hnědej, takže radši ani jeden. Dal si niekedy high five so psom? Jo, a pak jsem se probudil. Má Pepik priateľa? Nemá. Má jenom dva kamarády, a to mě a tady toho umělého ptáka. A to ještě neví, že je umělej. Tancoval si niekedy na pesničku Get Lucky na Soche Slobody? Samozřejmě, každý tancoval na Soše Svobody Get Lucky, nebo ne? Keby si mohol byť akékoľvek zviera, aké by si bol? Byl bych Pepik, uletěl bych a vysral bych se na všechny lidi, co se vysrali na mě. Ale s tím rozdílem, že já bych to udělal doslova. Okrem Pepika. Tak třeba holub, ten to dělá každému a bezdůvodně. Pohádal si sa niekedy sám so sebou? Hej, to som mala povedať ja. Ne, ale s tím dementem, co je vkoupený v zrcadle pořád. Já vždycky dojdu a on se musí vetřít. Akú pesničku neviac neznášaš? Náš Matěj, ten ho má dlouhatej, Vypněte to, vypněte to! má na něm bambulu. Karma mě nemá ráda. My name's Marley. Keď zapínaš počítač a čakáš, kým sa zapne, spievaš si pritom svoju obľúbenú pesničku? To bych nestihl žádnou písničku, můj počítač je tak rychle načtený, že... No dobře, můj počítač je tak pomalý, že bych stihl ani celý album kabátů. Takže jo. Prečo máš na dverách oči? Protože jsou tak roztomilí s těma očima. Mal by si radšej veľa jedla a málo vody? Alebo málo jedla a veľa vody? Asi radši jídlo, protože jsem gurmán. Keby si mal jedným slovom vystihnúť Pepika, aké by to bolo? Dobře. Proč ta cenzura? Tak jiný. No dobře, tak... To prostě nejde, abych nebyl sprostej. Keby si sa na jeden deň mohol stať PewDiePieom, čo by si robil? Natočil bych video pro Čechy a Slováky, kde bych celou dobu mluvil česky. To by byly komentáře od ostatních národů. What the fuck? Zniesol niekedy Pepik vajíčko? Myslím, že ne, ale radši se podíval. O kurva! Kurva! Utopil si sa niekedy v sprche? Ne, beru si do sprchy deštník. Nebo kruh. Ako vyzeráš, keď si nasadíš okuliare? Nevím, zkusím to. Považuješ sa za úchyla? Ne, jasně, že ne. Prečo vždy na konci videa buchneš do kamery? Protože Pepik mě svým hřevem na koncu videa většinou tak naštve, že prostě musím. To je pro dnešní video všecko a my se s vámi s Hailey a s Pepikem loučíme, čau. Počkat, Hailey, rozluď se. No tak já to udělám za tebe. Čau.